Jako poslední vrstě věci, co mám dělat prej, tak je odpovědět na nějaké otázky tady, jako jo. Co jste mi poslali, nebo co? Jako příbuzný prostě rodin. Mě jsem trošku vraždil, nebo tak. Takže se na toho podíváme, ale jako... Jsem trochu průděl, nemám rád, když se do mě dodaváží, takže doufám, že prostě ty otázky nebudou nějaký, vole, drsný, vole, jo. Jo, vole. Protože já to já tady nemám, vole, nevím, vole, jo. No to, já mám svýho dost, vole, jo. No, tak dobře, jo. To zapuste, vole. Jo. Takže, já tohle tady na papírku, vole, tady to počítač nefunguje, vole. Kurva, bachaři zasraní, vole. Jo, takže za prvé, vole, jste se na mém blogu, vole, Blue and Gore, vole, ptali, vole. Sorry, vole. Za prvé jste se ptali, vole, můžu se tě zeptat, kde bydlíš? Vole, ti doprve, vole, co tě je do toho, vole? Už jsem to říkal, vole. Za druhé, druhá otázka, vole, druhá. Druhá otázka. Jsi holka, kole, co ti do toho je, vole? A i ve vězení, vole, mi nikdy mejdlo neupadlo, vole. Třetí otázka. Jaké jsi znamení? Co je, vole? Jsi jasný, ne? Jaký typ chlapců se ti líbí? Ty vole, já tohle nebudu dělat, vole, tyhle ty pičoviny, vole, já vole, tohle nesnáším, vole. Nedělejte, neskoušejte to, ty vole, jo? Se mi líbí holky, vole, normálně. Možná trochu Pepan, vole, ale jedině holky jinak, vole. A Pepan je zloděj, vole, jo? Žádný vás, vole. Za páté, vole. Ale přečtu, ty vole. Jo, výška, ty vole. Psát neumím, ty vole. To jsem se hrát, ty vole. No. Výška, váha. No, lebku bych ti rozdrtil, ty vole. Lebku bych ti rozdrtil jako hovno, vole. No, vole. Co plánuješ na zbytek prázdný? Si myslíš, že jsou to prázdní tady, vole? Ty vole, teď těžká dřina, ty vole. Mě vemou ráno, mě odvezou, ty vole. A tam, nebo se stavou, vole, dřevěný krabice, vole, do IKEA, vole, ty debile, vole. Od rána, vole, do odpoledne, vole, to dělám. A ty si... Ty vole. Ty vole, co to je? Jakou používáš odličovací kosmetiky? Já nevím, ty vole, ty si ze mě musíš dělat prdel, ne, vole. Za desáté, kde jsi teďka byla? Ty vole, za prvý, vole, už jsem to říkal jednou, vole. Já nejsem, vole. Já... Teďka jsem byla byl v celé, vole. A v té celé, vole, mě poslali jsem, vole. Vy tady odpovědám nějaké zasraný otázky, vole. Já to udělám, vole, protože mi to zmírňuje trest, vole. Protože mi to zmírňuje trest, vole. Ale nebudu, vole, tady, nebudu tady, vole, odpovídat, vole, na takovýhle pičoviny, vole. Jo? To nemám rád, vole. Dobře, jdeme dál. A to máme za sebou, protože tohle je fakt hrozný. Kde jsi koupil to leopardí tričko? Kde jsi koupil to leopardí tričko? Jaký leopardí tričko, ty vole? Já jsem nikdy, vole, žádný leopardí tričko neměl, ty vole. Jaký leopardí tričko, ty vole? O co jde, ty vole? Tak vy mě budete, vole, ještě podezírat z krádeží, vole, nebo co, ty vole? Nějakých leopardí triček, ty vole? Jsi ztratil kamion leopardí triček, ty vole, a první kolo, vole, požádá, ty vole, je Petr, vole? Aby vám řekl, kde jsou ty leopardí trička, ty vole? Jděte do piči, ty vole.
Leopardí tričko, ty vole, co bych dělal s leopardím tričkem, ty vole? Když jsi viděl leoparda, vole, tak do zoo, vole, na leoparda, vole. Proč bych asi měl leopardí tričko, ty vole? Pane bože, ty vole, leopardí tričko. Kvůli takovým věcem, vole, já prostě lidi zabijím, vole. Protože se mi zeptají, vole, kvůli nepičovi, vole. Kde se tady štípáli jste, vole, v autobuse? Kde jste koupil to leopardí tričko, vole? To jsou prostě věci, vole, co se mě dělají, vole, blázna, vole. Co prostě, vole, to dne nesnáším, vole. Kde jsi koupil leopardní tričko? Kde jsi koupil leopardní tričko? Ty vole, vidíte sami, vole? Vidíte sami, vole, jak to zní, vole? Jak to zní? Leopardní tričko nemám ho, prostě. Nemám ho, nemám ho. Jestli ho mám, tak jsem koupil v New Yorku, vole. Dobře, jdeme dál, vole. Už toho začal mít ale dost, jako. Nenáštová bachaře, vole, tady tím řevem, vole. Tak. Co používáš proti komáru? Ale mě fakt chcete nasrat, ty vole. Poslední otázky, ty vole, to je samá bomba, ty vole. Kde jsi, vole, byla, vole? Kde jsi koupil leopardní tričko, ty vole? A co používáš proti komárům, ty vole? Na čem spím, ty vole, se mě nepojíte? V čem tady chodím, ty vole? Čím se meju, vole? Čím se musím já, vole, mejt, ty vole? Co ty vole tady děláme, vole, celý dny, vole, na to se mě ptejte, vole, jo, na to se mě klidně zeptejte, ty vole, ale kde, vole, jsem koupil leopardí tričko, vole, a co používám proti komárům, tak do toho, vole, nejdu, vole, to ne, vole, to jsou přesně, vole, to je přesně ten typ, ty vole, těch otázek, vole, vole, kvůli kterým, vole, mě prostě, vole, se zrychluje tep, ty vole, a vole, do hlavy mi jdou, vole, ty adrenalinový bloky, vole, a ruce, vole, už potom dělají sami, ty vole, ty, to už potom, vole, to vystřelí samo, vole, chytí ho to za krk, vole, zlomí mu to páteř, vole, a pak jsem tady, vole. Takže proti komárům nepoužívám nic, vole. Komáři jsou mý kamarádi, vole, jsou krev, vole, jako já jsem krev, vole, lidem. No, to už je lepší tohle, vole. Jeho oblíbenější kniha, vole. Bible, vole, protože je tlustá. Ale taky mám rád, vole, Mario Prince, vole. Nejoblíbenější herec a herečka. Jako nemyslím, že je taky negramotný debil, vole, jo. Ale nejoblíbenější herec, vole, je Ferda Bravedec, vole. Protože, vole, Ferda Mravec, vole, si na nic nikdy nehraje, vole. Jenom to, co umí dělat, vole. Takže když prostě je Ferda Mravec v televizi, tak to mě kluci, vole, tady nechají, vole. Jo? Ale nějaký mega jevej, vole, Hvězdní brány, já nevím, vole, teorie velkého třesku, vole, takovýhle věci, jo? Tak na to se nedívám, protože to prostě je moc složitý na mě. A moc se chcou, vole. A film? Jestli to jste se nezeptali, ale taky mám oblíbený film, prostě to vám taky můžu říct, ne? Co, vole? Tak oblíbený film, vole, mám... Doom, vole. A všechno zada se krauje. Já už nemůžu, vole. Pachadej, vole! Kurá, tam celá, vole. Jakou používáš kosmetiku? Ty vole, už jsem si myslel, že jste se zlepšili, vole, v těch otázkách, ty vole. Teď už jsem, ty vole, já jsem měl pocit, vole, že jste se zlepšili v těch otázkách, ty vole. Já jsem měl pocit, já jsem, ale, vole, tohle to nebude, vole. Vůbec se tím zabývat, vole. Z druhé strany, vole, je tam, vole, nějaký skurvený, vole. Nasraný, vole, vytisklej sráč, vole, protože nový papír mi, vole, nedají, vole, tady. Jo. To je nějaký pičoviny, vole, napsaný, vole, nějaký ona přijde, vole, a sedne si do rohu, vole, nějaký scénář, vole, nebo co to je, vole, toho, jak mě tady budou odvádět zase do cely, vole, a vole, já tady z druhé strany budu psát nějaký otázky, vole, na můj blog, vole, který jsou úplně nesmyslný, vole, protože jsem ho neaktualizoval, vole, už dva roky, vole, piče, vole. A vole, jako, nějaký leopardní tričko, vole, na to už si nepamatuju, vole, jestli jsem měl, jo, vole, a vole, jako používám kosmetiku, tak to beru jako provokaci, vole, jo. Že, vole, já, jestli se dostanu ven, vole, tak si najdu, vole, ty lidi, co jsem položili ty otázky, vole, jo. A potom, vole, je, vole, obleču do mých leopardních triček, vole, a udusu mě mojí kosmetikou, vole. Jděte do prdele, vole, jděte do prdele!